Začínáme? Tak, začínáme. Tak, dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Já bych vás chtěla srdečně přivítat na dnešní akci, kterou pořádá Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání ku příležitosti Mezinárodního dne lidských práv, který je právě dnes, 10. prosince. Záleží nám na tom, aby vy děti jste věděli o svých právech a aby váš hlas ve veřejném prostoru zněl, abyste se mohli ptát lidí, kteří se ochranou dětí v České republice zabývají, na vše, co vás zajímá. Nejenom ve vztahu k vašim právům, ale i třeba ve vazbě na tento čas, který možná pro některé z vás nemusí být úplně jednoduchý, protože kvůli covidu spousta z dětí byla v karanténě a nemuselo to být vždycky úplně jednoduché. Takže jsme moc rádi, že jste tady. Děkujeme všem dětem, které poslali své otázky a komentáře. My se na ně moc těšíme a děkuju moc panelistům a panelistkám, kteří přijali pozvání na tuto dnešní debatu. Kdo je tady spolu s námi? Je tady s námi ministr zahraničních věcí Tomáš Petříček. Dobrý den, pane ministře. Dobré dopoledne. I se svým synem, toho také moc vítáme. Ahoj. A Tomáš Petříček je tady, protože se jako člen vlády České republiky velmi intenzivně vyjadřoval ve veřejném prostoru v tom smyslu, že děti jsou zvlášť zranitelnou skupinou, která potřebuje zvláštní ochranu a podporu. A je důležité pečovat o jejich duševní zdraví, zejména v dobách krizových. Takže děkujeme, pane ministře, jsme rádi, že jste tady s námi. Další diskutující bude paní Branislava Marvanová-Vargová z organizace ROSA, která se zabývá pomocí rodinám, které jsou zasažené domácím násilím a která vlastně nabízí různé formy krizové podpory. Děkujeme, Broňo, že jsi tady. Dobrý den, děkuji za pozvání. Další diskutující bude paní Tereza Jandová z dětského domova Korkyně, která se stará o děti, které nemůžou z nějakého vážného důvodu být spolu se svými rodiči. A já jsem taky moc ráda, že je Tereza tady s námi. Vítej, Tereza. Taky všechny zdravím a děkuju za pozvání. A poslední, dá se říci, diskutující spolu se mnou, bude paní Monika Kuklová ze základní školy v Horním Slavkově, která nejenom, že během karantény učila své žáky, ale také ochotně a usilovně pomáhala s učením dětem v dětských domovech. I moc vítáme. Dobrý den. Já se omlouvám, já jsem měla ještě hodinu, tak tady poběhuju. Ale jsem tady. Úplně tomu rozumíme, děkujeme, že jste to zvládla, máme radost, díky. Tak a teď, než se vrhneme do té samotné debaty, tak bych poprosila o krátké video, které nám zprostředkuje vlastně postřehy dětí právě k času karantény a covidu. Byl jsem rád, že už nejsme doma u těch obrazovek, protože to mě docela štvalo. A museli jsme všude mít roušky a to. A prostě mě to vadilo, bylo to blbý. Hodně mi vadilo celý den být u počítače. Nemohl jsem se stýkat moc s kamarádama a chtěl jsem už se zase tady vidět, hrát fotbal a takovýhle věci. Aby jsme měli jeden den bez online a dělali něco třeba venku. Nevidíš tam jako celý jejich tělo, vidíš jenom tu hlavu. Párkrát mě někdo vyhodil ze schůzky. Někdy schválně, někdy omylem. Měla jsem strach, když teta měla koronavirus, ale teď už ho nemám. Takže už strach nemám. Neviděla jsem vůbec kamarády a bráško odjel babičce, takže jsem ho vůbec skoro neviděla. Mě z toho potom často bolela hlava, jak jsem byl čas. Furt pro obrazovky. Ty, co trošičku zlobí v té třídě, tak tam se to trošičku zemělo tam v té online výuce. Brácha si chtěl se mnou hrát, ale já jsem měla vyučování. Jsem pořád se musel koukat na ten Microsoft Teams a tam byly ty úkoly
Když si představím chudý děti, tak kde by vzal vlastně počítač a jak se vlastně učili? Během karantény jsem se naučila to jezdit na kole. Můj táta pracuje na stavební fakultě, takže toho měl taky hodně ty online výuky, ale jinak celkem se mě věnovali. Mamka taky měla tu práci na online, já jsem měl tu práci na online, všichni měli práci na online. Doufám, že už tam nikdy nepůjdem do karantény. Já jsem moc ráda, že tady mohl zaznít hlas dětí, které asi daleko lépe než my dospělí nám můžou zprostředkovat to, jak o karanténě přemýšlí, jaká témata je vlastně zajímají. A než se dostaneme přímo k jejich otázkám, které také formou videí pustíme a na které budeme reagovat, tak bych si dovolila jenom na začátek krátké otázky pro naše panelisty. Pane ministře, máte pocit nebo zkušenost, že by ten čas karantény byl nějak komplikovaný, náročný právě pro děti a že by třeba jejich duševní zdraví, jejich kondice byla tímto časem nějak ohrožená, poznamenaná? Ještě jedno hezké dopoledne. Určitě, myslím, že děti byly jednou ze skupin, které karanténu snášely asi nejhůře. Ukazuje se to například na tom, že 3x vzrostl počet telefonátů na kontaktní linky, na linky důvěry, že děti se skutečně velmi obtížně s tím srovnávaly. Také je i z těch statistik, co máme k dispozici, vidět, že pandemie přispěla výrazně k růstu domácího násilí. Tam právě ženy a děti jsou velmi často obětmi tak těch krizových situacích v rodinách, v domácnostech. Takže určitě na děti ta situace měla velký dopad. Z vlastní zkušenosti vím, že také potom online výuka, vlastně ta izolace hodně omezila sociální kontakt a třeba u mých dětí to bylo něco, co nejvíc jim chybělo, jak na jaře, tak teď na podzim. Vlastně, že se nemůžou vidět s kamarády, že prostě se nedá nahradit několika telefonáty nebo nějakým videohovorem to, že se prostě můžu s tím vyblbnout po škole nebo po školce. A také myslím, že velmi, velmi málo se bohužel, Matoušku, prosím, velmi málo se bohužel dětem vysvětlovalo, co se děje, že chyběla možná ze strany vlády, a to vnímám jako chybu, komunikace, jak ji známe třeba z jiných zemí, která by dětem pomohla jednoduše tu situaci pochopit, protože pro ně to je formativní období a možná se budeme bavit v budoucnu o covidové generaci, která prostě měla omezené vzdělání v podobě digitálních forem výuky, ale také právě nebyla schopná možná v těch důležitých letech pochopit, co se ve světě kolem nich děje. Moc krát děkuji za tenhle váš vstup a taky ještě jednou moc děkuji za to, že právě vy jste za českou vládu často upozorňoval na to, vlastně, jak je potřebné a důležité myslet v tomhle čase na děti a právě i posilovat různé krizové formy pomoci dětem. Takže děkujeme za to a díky za váš vstup takhle v začátku. Zeptám se dále Broni Marvanové-Vargové, jestli ona může jak nám sdělit, jaké skupiny dětí vlastně v tomhle čase vnímala jako opravdu více ohrožené, ve větším riziku během času karantény. Tak ještě jednou dobré dopoledne všem a díky za slovo a díky za to, že vůbec vznikla tahle možnost komunikovat s dětmi a kdy děti mohly sami položit otázky, sdílet svoji zkušenost, protože to sdílení je něco, co si myslím, že právě jako hodně chybělo a stále chybí. A tím navážu i na tu otázku, které skupiny dětí byly ohrožené. Myslím si, že jich byla celá řada a z řady různých důvodů. Ale vzhledem k tomu, čemu se věnuji já, a to je problematika domácího násilí a násilí v rodině, tak bych zde chtěla upozornit právě na situaci dětí, které vyrůstají v rodinách, kde dochází k násilí.
a často pro tyto děti domov není tím bezpečným místem. Většina z nás má tu představu toho, že to nebezpečí číhá venku a když přijdu domů, zabouchnu za sebou dveře, tak můžu vydechnout a teď už jsem v bezpečí, ale bohužel je tady dost velká skupina dětí, pro které to přijít domů a zavřít za sebou dveře nemusí znamenat to, ale zase další stres a vlastně riziko, nebezpečí. A právě tím, že mnoho dětí bylo izolovaných, ty rodiny byly uzavřené pospolu, tak jim chyběl ten kontakt a ta možnost, protože právě škola, kroužky, možnost jít ven s kamarády je pro ty děti, které jsou ohrožené násilím, zdrojem nějaké energie, zdrojem právě pocitu bezpečí a toho, že ta situace jde zvládnout. Takže jsem ráda, že je možné sdílet i tyhle jejich zkušenosti. Tak já taky moc děkuju a právě k tomuto tématu se děti často vrací během svých video otázek, které za chvíli zazní, ale než si je pustíme, tak bych ještě poprosila Terezu o její pohled na to, jestli nějak během pandemie byly nebo jsou ještě stále ohrožená práva některých dětí, případně jaká a v čem. Dobrý den. Já si myslím, že děti, které jsou umístěné mimo rodinu, tak bohužel jsme neměli sjednocené pokyny metodické, které by vedly zařízení, kde děti nejsou v kontaktu s rodiči a docházelo k zákazu a omezování návštěv. Rozumím tomu, že zejména na jaře pro nás, pro všechny, ta situace byla nová, složitá. Ale o to víc já jsem třeba v našem zařízení zaznamenala, že stejně tak jako děti, rodiče potřebovali mít jistotu, že jejich děti jsou v pořádku a potřebovali ten kontakt. Bylo nutné hledat jako různé alternativní formy těch setkání, jak, tak, jak je to dneska, videočetů, různých skypových hovorů a tak dál, protože všichni potřebovali mít informaci o tom druhém, že je v pořádku. A taková nějaká obava a strach si myslím, že to bylo mezi dětmi hodně cítit. A nemožnost třeba kontaktu dětí, které jsou hospitalizované na psychiatrických nemocnicích s vnějším světem, to si myslím, že je velký zásah do jejich práv. Moc děkuju jednoznačně nejenom za ČUSIF, ale i za vládní výbor pro práva dětí, který existuje proto, aby vládě dával zprávy o tom, jak se dětem daří a kde je potřeba ještě více pomoci. A tak my jsme právě ve výboru často řešili to, že některé opravdu dětské domovy neumožňovaly návštěvy rodičů u dětí, které v dětských domovech se nachází a že zároveň opravdu v některých českých nemocnicích rodiče nemohli se svými dětmi, které tam byly hospitalizované. A snažili jsme se vládě připomínat, že práva dětí ani v čase krize, pandemie nemohou být takto zásadně omezená a že děti mají právo na to mít u sebe svého rodiče, když jsou v nemocnici a že děti, které musí z nějakých vážných důvodů být třeba na omezený čas v dětském domově, mají právo na návštěvu svých rodičů. I právě třeba samozřejmě za nějakých bezpečnostních opatření s rouškami a tak dále, ale omezit ten kontakt a tu návštěvu byl zcela jistě velmi vážný zásah do práv dětí. Děkuji moc, Tereze, a ještě bych si dovolila se zeptat paní učitelky Moniky Kuklové, která pracuje s dětmi na běžné škole, tak právě během karantény pomáhala s učením i dětem v nedalekém dětském domově. Jestli by mohla říct ze své zkušenosti nějaké doporučení, co navrhnout proto, kdyby se karanténa musela opakovat, aby děti zvládaly lépe, právě třeba ve vztahu ke škole a k nějakým povinnostem, které během té distanční výuky měly. A aby třeba nedošlo k tomu, že velké množství dětí nebude mít dobrou podporu, dobrý kontakt se školou, protože víme, že takových dětí na jaře bylo přes 10 tisíc, které nebyly připojené na online výuku a z různých vážných důvodů neměli tak dobrou podporu pro to, aby to domácí vzdělávání mohli dobře zvládnout. Tak jestli, Moniko, budete tak hodná, řeknete nám nějakou vaši zkušenost, případně nějaké vaše doporučení, jak dětem ještě lépe pomoci, kdyby se karanténa opakovala. Děkuju. Dobrý den ještě jednou. Tak z mého pohledu
Nejhorší bylo, že to bylo ze dne na den a zůstali úplně bez prostředků, bez nějakých instrukcí, jak říkala kolegyně Tereza Jandová, tak vlastně zůstali aj bez toho kontaktu se svými kamarádama nebo se svou rodinou. Takže pro ně to bylo obzvlášť náročné. A co se týká výuky, výuka byla nejdůležitější asi digitální technologie, připojení. Já jsem docházela na... No, slyšíte mě. Já jsem docházela vlastně do dětského domova Horní Slavkou Kounice. A tam bylo omezené i Wi-Fi připojení, všechno bylo v také omezené míře. Takže jako ty digitální technologie, ano, my s nimi žijeme s nimi normálně, ale ty děti zase tolik ne. Takže to je asi to nejdůležitější, co bylo, a to vysvětlování to dětem z toho učitelského pohledu bylo taky strašně náročné, protože jako ty děti jsou tam umístěné z různých tříd, různé věkové, a nedalo se to vlastně skloubit v jedno. Dochápání. Moc krát děkuju. A teď už bych si po tomhle nějakém úvodním boku dovolila poprosit o první vlastně video otázky, které v té první části hodně směřují k panu ministrovi. Jestli byste se mohli zeptat na pana ministra, jestli ty školy budou otevřené nebo se zase budeme muset učit z domova. Pane ministře, jak jste trávil karanténu vy? Pane ministře, chci se vás zeptat na to, jestli jste museli odbíhat od práce na připojování dětí? Moc děkujeme. A pane ministře, byť rozumíme tomu, že nemůžete věštit, jak to všechno přesně bude, tak budeme moc rádi, když zkusíte na otázky dětí odpovědět. Děkuju. Děkuji za tyto všetečné otázky. Skutečně některé by vyžadovaly křišťálovou kouli a zkušenosti z bradavic. Ale já věřím, že priorita do budoucna bude, aby děti mohly chodit do školy, do školky, zejména ty ročníky, které to nejvíce potřebují. Tam jsem rád, že se aspoň nastavilo, že právě třeba prvňáčci, druháci, potom ty poslední ročníky, tak přednostně mohly jít do školy dříve, protože zrovna pro ně je to nejsložitější vlastně se připravovat přes počítač online. Určitě bych viděl, že do budoucna uděláme maximum pro to, aby třeba tím testováním a podobně se předcházelo zavírání škol. Nicméně, jak asi vidíte, tak nás se synem postihla oba karanténa, protože paní učitelka ve školce byla pozitivně testovaná, takže nebude to asi úplně bez komplikací a bez nějakých problémů i v následujících měsících. V tuto chvíli se ale třeba bavíme o tom, že by děti mohly mít delší vánoční prázdniny, tak že třeba dva dny by si dopřáli o to víc prázdnin a možná tím třeba předejdeme nějakému zavírání školek po novém roce. K té otázce, jak jsem strávil karanténu, tak já jsem na jaře i teď na podzim musel chodit do práce, takže mé povinnosti mě často nutily, že jsem byl v kanceláři, ale stejně jako děti, tak moje práce teď je hodně přes počítač. Zahraniční cesty se moc nekonají, s kolegy spíše si telefonujeme, anebo se právě vidíme takto jenom přes monitory. A je právě diplomacie, jsem musel přizpůsobit nové realitě. A co se týče pomoci manželce při výuce, tak to se přiznám byla z tohoto důvodu také trochu omezená, ale snažím se aspoň připojovat děti na... Přešli jsme aspoň třeba kroužek šachů na počítač taky, takže občas připojuji právě na počítač, když děti si mají učit šachy. Občas pomáhám s domácími úkoly, ale jsem rád, že u nás doma manželka mohla se věnovat dceři především, protože ve třetí třídě a mají těžkou látku, násobilku a další věci, což
právě přes počítač se hodně těžko jako učí. Tak moc děkujeme za nahlédnutí do vaší kuchyně domácí, jak jste to všechno zvládali vy se svými dětmi. Děkuju a poprosila bych o další otázky dětí, prosím. Otázku bych měla, jestli si myslíte, že třeba v příštím roce už někdy na jaře nebo v létě budou už povolené akce se školou, jako třeba zájezdy a tak? Zajímalo by mě, jestli ten koronavirus tady bude na pořád, nebo jestli už skončí, jestli bude už líp. Děkuji mnohokrát dětem za jejich otázky a zeptám se Terezy, případně Moniky, jestli by mohli zkusit reagovat na otázky dětí, které je prostě logicky v tomhle čase napadají takto. Tak Terezo, jestli bych chtěla. Tak já věřím, že bude líp. Já v to doufám a vyzývám k tomu děti, aby k tomu věřili, že bude líp. A Moniko, za školy máte, spíš věříte tomu, že nějaké výjezdy a třeba školy v přírodě budou možné? Bavíte se o tom nějak ve sborovnách? Máte k tomu nějaké nápady nebo třeba i doporučení, jak to dělat, aby se takovéhle akce, na které jste zvyklí a na které se třeba děti celý rok těší, mohly odehrát, byť třeba nějak jinak, než jsme doteď byli zvyklí? No momentálně se ve sboru nějak o tom nebavíme, ale věřím tomu taky, jak paní Janová, věřím tomu, že určitě to bude, protože jako to je strašně důležité i pro ty děti. Takže věřím a doufám, že i děti věří a všichni pedagogové vlastně. Já moc děkuju a myslím, že možná právě tenhle čas nás ze škol víc vede ven do přírody a ukazuje se, že tam je vlastně v tuhle chvíli celkem bezpečno a je fajn možná spoustu z toho učení přenášet právě ven za zdi škol a co nejvíc do přírody. Tak také věříme, že ty akce v přírodě a venku bude možné dělat, byť třeba v nějakém trošku jiném režimu, než jak jsme je dělali doteď. Děkuji moc a poprosím další otázky dětí. V tuhle chvíli mě napadá otázka. Jak ulevit rodičům v domácí výuce, aby nebyli vystresovaní, mrzutí a unavení? Broňo, máš nějaké tipy, jak si teď ulevit a jak trošku snižovat ten stres, v kterém rodiče jsou spolu se svými dětmi právě třeba během karantény? Já myslím, že právě ten stres se netýká jenom těch rodičů, ale i těch dětí a je roztomilé vidět, jak děti myslí na to, aby jejich rodičům bylo dobře, protože to potom vlastně také znamená i to, že dětem bude dobře. Tak jako když se lítá a poklesne hladina vzduchu nebo ten tlak v letadle, tak se nejdřív řekne, dejte masku sobě a potom dítěti. A myslím si, že je fakt jako důležité, aby rodiče o sebe pečovali i z toho důvodu, aby mohli dobře pečovat o děti. A myslím si, že už jak Klára zmiňovala, jedním ze zdrojů teď může být ta příroda a že nás to trošičku vrací jako k našim kořenům, nebo že můžeme tohle období využít jako takový návrat k tomu, co od jakživa nás nějakým způsobem sytilo. A procházka, vzduch, barvy, hudba, vlastně cokoliv, co nějakým způsobem pozvedne naše smysly, tak může potom nás těšit na duchu i na těle a tím pádem ten stres snížit. A myslím si, že je ale hodně důležité taky ve chvíli, kdy ten stres cítím, tak o něm mluvit. Prostě říct, že teď se necítím dobře a hledat nějaké možnosti, jestli si o tom můžu s někým popovídat nebo dívat se na to, co mi teď pomůže. A každý máme určitě v nějaké naší truhličce prostě způsoby, které se nám v minulosti osvědčily. Takže fakt se podívat na to, co mi kdysi pomohlo. To s největší pravděpodobností pomůže i teď. Já moc děkuju a ještě tuhle otázku si dovolím hodit na Terezu a i na pana ministra. Jak jste se jako o sebe starali nebo co jste dělali vy spolu s dětmi třeba proto, aby se ta karanténa dala zvládnout a abyste nebyli právě v nějakém velkém napětí, velkém stresu? Co vám fungovalo? Tak jestli
Teres se nadechuje a pak pan ministr může takhle, jo? Děkuji. Já jsem nadechnutá, protože to ve mně vzbuzuje radostní vzpomínky i během karantény. Já jsem po dlouhý době se všema našima dětma chodila tady na takovou procházku k altánu a tam jsme hráli všichni na pikolu. A já jsem si říkala, že to je báječně strávený odpoledne, že už jsem si tak dlouho nezahrála. A že jsem tam získávala spoustu sil na ty věci, které mě čekaly tady v kanceláři a v tom svém prostředí. Tak moc děkuju. A jestli pan ministr má nějaké tipy pro nás, co fungovalo u nich doma? To je spíš otázka asi na manželku, ale já bych určitě souhlasil s tím, že procházky do přírody, pohyb je dobrá duševní očista a myslím, že to je asi na domluvě rodičů, aby si prostě umožnili jeden druhému na chvilku třeba si jít zaběhat, nebo se projít chvilku sám, čistit si hlavu. Nám potom také fungovalo, že v průběhu karantény jsme hodně hráli deskové hry s dětmi, že to byla taková vlastně i možnost více užít jeden druhého, nebo jako celá rodina být spolu, což třeba v normální době nebylo tak pravidelné, protože jsem nebyl vždy tak brzo doma, abych ještě třeba viděl děti předtím, než jdu spát. Teď jsme to zkoušeli aspoň pravidelně právě zařadit do programu, že jsme si zahráli, máme tady se synem rozehraný zrovna Carcassonne. Tak jo, moc děkuju. Já možná jenom přidám ještě nějakou inspiraci od nás. My jsme s dětma do balónku sypali rejži, mouku a děti tyhle balónky pak zavázaný měly jako takový mačkátka, když se učili a pomáhalo jim to být víc v klidu a třeba trošku nějaký přetlak energie ze sebe uvolňovat takovým dobrým způsobem, který narušil ani je, ani nikoho kolem. A začali jsme víc sportovat. Začali jsme častěji jezdit na kole, na bruslích a příroda a určitě deskovky, to u nás taky frčelo. Tak máme podobné strategie, podobné věci se nám osvědčily. Tak díky za to sdílení. Máte, Moniko, ještě chuť něco dodat, co třeba fungovalo vám nebo dětem, s kterými jste třeba pracovala v dětském domově, aby to pro ně třeba nebylo tak těžké? Já mám svoje dítě 10 let, takže to taky bylo doma. A my jsme měli ranný rituál, to jsme vlastně do karantény nikdy neměli. Takže jsme měli společnou snídaní přesně ráno ve 6:45. A u toho jsme si povídali, co komu se zdálo. Pak se každá odebrala do svého pokoje na online výuku. Pak jsme si povídali zase u oběda společně a vlastně nás to zblížilo. Pak jsem se já odebrala vlastně ještě do toho dětského domova. Takže zážitky krásné. Takže i v těžkém čase se může něco dobrýho objevit jako nějaká nová příležitost, když máte štěstí a trávíte ho s lidmi, kteří vás mají rádi a v rodině někde je bezpečno. Děkuji moc za tohle sdílení a poprosím další otázky dětí. Online výuka byla celkem v pohodě, akorát občas jsme toho měli docela hodně, ať co se týče úkolů a testů nebo online hodin v jednom dni. Ale docela se to dalo zvládat a ráda bych se vás zeptala, zda budete tento problém přetěžování dětí řešit s panem ministrem školství. Tak tuhle otázku si s dovolením zkusím vzít já, protože my se tímhle tématem v ČOSIVu hodně zabýváme. My jsme se během karantény snažili vlastně navrhnout různá doporučení panu ministrovi školství, jak vlastně školám připomínat to, co je důležité mít na zřeteli, a sice to, že právě děti tráví tenhle čas každé v jiných podmínkách a tam, kde doma třeba není tolik bezpečno nebo kde rodiče musí hodně pracovat, nemohou být doma, pomáhat dětem se školou, tak potom ta domácí výuka mohla být pro některé děti hodně těžce zvládnutelná. Takže panu ministrovi jsme dávali a dáváme různá doporučení a jsme moc rádi, že některá z nich převzalo ministerstvo a poslalo je přímo ředitelům, učitelům do škol. A v tuhle chvíli jsme také vlastně, a v závěru to tady ukážeme, jsme vlastně opět se snažili připomenout školám, jak ošetřit duševní zdraví dětí, jejich pohodu, když se právě z karantény vrací zpátky do škol, aby nedocházelo k jejich přetěžování, aby školy myslely na to, že opravdu každé dítě tu karanténu trávilo v jiných podmínkách, jinak se mohli připojit, měli jinou podporu v oblasti
oblasti učení. A pro někoho ten čas mohl být hodně složitý, hodně náročný a je důležité, aby na to učitelé mysleli. A opravdu děti ani špatnými známkami v žádném případě třeba netrestali za to, že něco nesplnili, něco nedonesli, něco nezvládli, ale aby se jim snažili pomoct nějakým doučováním a i nějakou takovou dobrou podporou, aby se zase děti uměly zpátky vrátit do toho školního prostředí, dobře se propojit s ostatními kamarády a aby ve škole dostali to, co potřebují. Takže panu ministrovi i vzkazy, které tady dneska zazní, od dětí předáme, stejně tak i paní ministrině práce a sociálních věcí, protože ta zase je zodpovědná za různé formy pomoci právě dětem ohroženým a také pomoci jejich rodičům. Takže určitě vzkazy všech dětí, i ty, které jsme dostali, ale třeba se sem do toho vysílání přímo nedostali kvůli času, tak všechny vzkazy předáme a budeme se snažit, aby ministři, kteří mají dětem pomáhat, tak aby opravdu věděli o tom, jak se děti cítí, co potřebují. Takže děkuji mnohokrát a prosím další otázku dětí. A přestože se zúčastňuji online příprav na přijímačky, tak mě napadá otázka, jaký bude mít tato pandemie dopad na nás v 9. ročníku ve spojení s přijímacím řízením. V tuto chvíli mě přepadá nejistota a stres. Tak možná také jenom rychle zareaguji, že to vypadá, že pro děti, co se týká nějakých termínů, přijímaček na střední školy, by se nic úplně měnit nemělo, že by tam nemělo pravděpodobně docházet k nějakým posunům v těch plánovaných termínech přijímacího řízení. Ale je samozřejmě možné, že to ještě bude jinak a prostě všechno se uvidí podle toho, jak se bude vyvíjet epidemiologická situace, jaká budou přijímána opatření. Ale rozumíme tomu, že pro deváťáky je tenhle čas náročný a že pro ně může být komplikované v klidu se právě připravovat a chystat se na přijímačky na střední školy. Možná se zeptám zase tady Broni, jestli by neměla nějaké tipy pro studenty, kteří trošku s obavou sledují to, co bude na jaře, jak právě třeba přijímačky zvládnou, jak právě možná podporovat nějaký svůj klid a jak se o sebe starat, aby tu dobu čekání zvládli v co největší pohodě. Já si myslím, že jeden důležitý krok je vlastně přijmout ten fakt, že na to cítit stres a nějakou nejistotu teď mám právo. A že to určitě není jenom jako věc, která se týká mě, že jsme v tom všichni nějak společně a že to je normální, protože někdy vlastně si vytváříme ještě další stres a tlak z toho, že bych se takhle cítit neměla. Takže vlastně jenom jako pojmenovat a přijmout to, že se takhle cítím, si myslím, že je první krok a pak může být dobré se podívat, co vlastně bych teď potřebovala pro to, abych ten tlak na sebe nebo ten stres mohla zmírnit. A zdá se, že právě jedna z těch oblastí, kterou děti potřebují, jsou ty informace. Protože to, že jsou v 9. třídě, že se musí připravovat na přijímačky, to vědí. To je stres sám o sobě. Ale pokud nemám dostatek jakoby informací a těch not, podle kterých můžu hrát, tak to samozřejmě ten stres zvyšuje. Takže myslím si, že podívat se na to, jaké informace potřebuju, kde je můžu získat, na koho se můžu obrátit, komu věřím a vlastně pracovat i s tím, nějak jako rozložit si to v čase. Ta práce s tou, jakoby, tak jak se říká, že pokud chceme přesunout horu, tak musíme začít přenášet kamení, nemůžeme sníhnout najednou, tak vlastně nějak udělat si takový plán, jako když se těšíme na Vánoce a máme vánoční kalendář a odškrtáváme si to, tak tady si dát zase kalendář jako třeba toho, co každý den můžu zvládnout a vlastně se za to i nějak odměnit. Děkuji moc krát za, myslím, moc důležitou podporu o tom, že v tom, že cítit se nějak nejistě, mít stres je v tomhle čase úplně normální a že to zažíváme vlastně všichni, že jsme v tom všichni spolu. A díky za ty praktické tipy, jak právě se o sebe starat a třeba si tu zátěž, ty úkoly dobře rozložit a pak možná i být v menším stresu, když vím, že každý den můžu udělat něco a nemusím hned chtít všechno zvládnout na jednom v krátkém čase. Takže moc děkuji za tvoje tipy a doporučení dětem a poprosila bych pustit další otázku.
Co mají dělat děti, když jejich rodiče nebo jejich zástupci zákonní nemají peníze na to, aby jim koupili nějaké zařízení, přes který by byly připojený na tu online výuku? Já tady možná v začátku jenom připomenu dětem a jejich rodičům, že se naštěstí během té covidové krize vyrojilo spousta dobrých iniciativ, spousta organizací i jednotlivců pomáhají, aby děti právě měly počítač, notebook, aby si mohly zaplatit data a aby tak mohly být připojené ke škole a k tomu, co se venku ve světě děje. A právě i ty děti, které jsou třeba z nějakých chudších rodin. A tady můžeme určitě doporučit takové organizace, jako je Česko Digital. Dětem rodičů, kteří je vychovávají sami, solo rodičů, můžeme doporučit třeba Klub svobodných matek, který je napojen na spoustu lidí, kteří se snaží právě v tomhle čase pomáhat a k dětem dostat potřebnou techniku, když ji nemají. A je určitě důležité o tom dát vědět, že vám něco chybí, že potřebujete pomoc a že se chcete připojit, ale nemáte jak. Dát o tom vědět paní učitelce, asistentovi, učitele, pedagoga, panu řediteli, nezůstat s žádnou těžkostí v tomhle čase sám. A právě třeba ty organizace, které jsem zmiňovala, tak se snaží pomáhat a k dětem potřebnou techniku dostat. Zeptám se ještě kohokoliv z našich panelistů, panelistek, jestli máte chuť ještě možná doplnit o nějaká doporučení to, co jsem představila. Tereza, si zapíná mikrofon, děkuju. Ano, já bych ráda podpořila to, co jsi říkala, že u nás vlastně školy reagovaly už v září, byly na to připravené, děti vnosily domů dotazníky o tom, jak jsou vybavené domácnosti, nabízely připojení zdarma a byla to, myslím si, že i jedna z forem podpory ministerstva školství, že do škol šly dotace, které byly zaměřené na nové IT vybavení a tady třeba základní školy v Dobříši opravdu se zajímali o to, jak děti jsou na tom doma, zda potřebují půjčit počítače. U nás v dětských domovech teda tomu tak nebylo. My jsme od jednotlivých dárců dostávali nabídky pomoci, ať od firem starší počítače, které jsme pak dávali jako do rodin, kde máme děti, nebo naše děti v zařízení je využívali. Ale myslím si, že na podzim ty školy už na to jako reagovaly a byly na to nějakým způsobem připravené. Takže k dětem říct to paní učitelce a požádat jí, jestli tahle varianta je možná i na jejich škole. Děkuji moc za to doplnění. Já ještě možná jenom přidám další informaci, že rodinám, které jsou v nějaké větší chudobě, přišly třeba o příjem a řeší nějaké starosti s penězmi, tak pomáhají organizace, jako je třeba Charita, Diakonie, Člověk v tísni. Člověk v tísni také organizuje online doučování dětí, které potřebují nějakou další pomoc. A jejich rodiče buď nestíhají přímo sami jim se školou pomáhat, nebo prostě nemohou z nějakých jiných vážných důvodů. Takže určitě fajn vědět o tom, že tyhle organizace existují, podívat se po kontaktech na jejich třeba webech a poprosit je o nějakou pomoc, když víte, že vy nebo vaše rodiče řeší nějaký vážný problém a potřebují prostě pomoc někoho zvenku. My vás ještě na nějaké další krizové kontakty, kontakty krizové pomoci odkážeme v závěru tady toho našeho dnešního povídání. Tak děkuji moc za tenhle blok odpovědí, reakcí a poprosím další otázku dětí. Já sama jsem to měla s online výukou vlastně docela fajn, až na to, že jsem seděla hodiny před počítačem, ale teda kamarádi, prostě stejně starý kamarádi z jiných škol mi říkali, že to měli teda fakt jako těžký, že prostě v tom byl hrozný chaos, že to nebylo vůbec organizovaný a že celý den i noc. Tak jsem se chtěla zeptat o těch sociálně slabších stanovišť, jestli měli jako přístup sociálně slabších stanovišť, jestli měli jako přístup k nějaké projektové výuce nebo něco takového. Tak já děkuji mockrát i za tenhle dotaz, i za to roztomilé slovo sociálně slabší stanoviště. A doufám, že technika moc nezlobí a že vlastně tyhle otázky jsou hodně propojené. Ta, co zazněla před chvílí, i tahle. Máte pravdu, děti, že hodně z vás nebylo v
úplně jednoduchých podmínkách. Jejich rodiče opravdu řešili různé problémy spojené s penězi, s tím, že třeba řada rodičů přišla o práci a nemůže vlastně vydělávat peníze tak jako doteď. Tady je jenom dobré připomenout, že by v tom děti ani jejich rodiče neměli zůstat sami. Že je hrozně důležité využít právě různé pomáhající organizace, obrátit se na ně. Můžete zavolat třeba i vy sami a upozornit na nějaký problém, s kterým potřebujete vy a vaše rodiče pomoc. Ty organizace jsem jmenovala, my budeme mít z toho dnešního setkání i videozáznam na našem YouTube kanálu, takže se ho budeme snažit dostat k co nejvíce dětem, abyste se třeba mohli vracet k tomu, co tady zaznělo a právě na ty různé pomáhající organizace se také obracet. Ještě připomenu, že každé z vás má svoji vlastní sociální pracovnici na městském úřadě, na sociálním odboru, tam oddělení sociálně právní ochrany dětí a i tam každé dítě, které řeší nějaký vážný problém, se může obrátit a může tam hledat pomoc, pokud se mu něco těžkého děje. Stejně tak můžete volat na různé krizové dětské linky, na které vás ještě odkážeme dneska v závěru tady toho povídání. Zeptám se, jestli ještě někdo z panelistů chce reagovat na to, co tady zaznělo. Pan ministr, bezva, děkujeme. Mohu krátce reagovat, většina už byla řečena, já myslím, že také skutečně je dobré se když tak obrátit i na třídní učitelku, s ní třeba některé ty věci probrat v klidu, požádat jí o chvilku třeba po telefonu. Některé školy mají vlastně také školní psychologi, takže když třeba si nevíte rady, ta výuka je pro vás stresující nebo máte nějaké problémy i doma s online výukou související, tak obrátit se na něho. Zmíněny byly krizové linky. My jsme chtěli maximálně pomoci tak, aby kromě těch běžných vlastně vznikly i nové linky, které souvisí s celou tou pandemií a aby lidé se mohli tam obracet s konkrétními dotazy. A ještě krátce k tím sociálním problémům. Tady na začátku spadlo správně, že Česká školská inspekce na jaře hovořila o nějakých 10, možná i více než 10 tisíce dětí, které nebyly připojené na online výuku, ať už z důvodu technických, nebo protože jejich rodiče třeba neumí, nemají ty dovednosti. Od jara se na tom i ministerstvo školství, kolegové tam zaměřili. My jsme uvolnili docela dost peněz na to, aby školy měly právě možnost těmto žákům pomoci. Když to nejsou schopné školy, tak potom samozřejmě jsou to street workři, sociální pracovníci, sociální poradny nebo organizace, které již byly zmíněny. Takže tam je případně možné se také určitě obrátit. No. A tady vlastně se ukazuje, že právě děti ze sociálně slabších stanovišť nebo rodin, řekněme, tak vlastně byly ty nejvíc ohroženi v průběhu celého roku. Protože vlastně kromě těch psychologických dopadů a problémů s připojením, tak vlastně také byly ochuzeny o některé věci, které právě škola jim nabízela. Například dobrý oběd, což bylo často třeba jejich nejlepší jídlo za celý den, což se bohužel i v dnešním Česku prostě stává realitou. Já děkuji hrozně moc za to doplnění. Já si říkám, že máme hrozně štěstí, protože tady máme v jedné osobě takové tři ministry. Umíte krásně vlastně mluvit i za ten segment školství i sociálních věcí. Za to moc děkuji, za to doplnění. A já si ještě jenom dovoluji připomenout dětem, které nás třeba sledují se svými učiteli, že můžou psát do chatu, můžou psát své komentáře pod to streamované vysílání na našem Facebooku. Některé děti už tam píší, máme z toho radost, že nás sledujete. A děkuji panu ministrovi za důležitá doplnění. A teď se dostáváme k, dá se říct, takové finální čtvrthodince dnešního setkání, kterou bychom chtěli věnovat právě právům dětí. Tomu, kde a jak se třeba děti o svých právech mohou dozvědět. A máme radost, že u vás je doma veselo a že tady máme jednoho účastníka úplně přímo ve vysílání. To je přesně to, co jsme si přáli, aby se dělo. Takže moc prosím další otázky nebo komentáře dětí. Díky. Já bych se chtěla zeptat pana ministra, jak se můžu bránit, když poruší někdo moje práva?
Pane ministře, máte nějaký nápad, jak se můžou děti bránit, když někdo jejich práva porušuje? Kam se můžou obracet? Určitě se můžou děti obrátit na krizové linky, které jsou k dispozici. Vy jste sama říkala, paní Lavičníková, že také každé dítě vlastně se může obrátit na sociální odbor ve své obci, ve svém městě. Ale také určitě bych doporučil možná některé věci řešit i s kamarády, protože často jsou to prostě kamarádi, kteří mohou poradit, a nebo s paní učitelkou. Já bych tady připomněl, že vlastně dnešní debata probíhá 10. prosince. 10. prosince, kdy si připomínáme Mezinárodní den lidských práv a jejich součástí je i úmluva práv dítěte, která vlastně je důležitá pro třeba ministerstvo zahraničních věcí, a proto jsem rád, že se dnešní debaty můžu účastnit. My jsme taky moc rádi a díky za všechno, co právě na poli ochrany práv dětí děláte. A zeptám se ještě dalších tady našich panelistek, Terezy, Broni, případně i Moniky, jestli byste měli nějaká další doporučení, kam se můžou obrátit děti, když jejich práva nebo právě třeba práva nějakých jejich blízkých jsou porušována. Kde se třeba i o svých právech mohou něco dozvědět? Tak, Terezo, budeš tak hodná, vezmeš si slovo, díky. Slyšíme se. Já myslím, že na jakoukoliv dospělou osobu, které důvěřují a mají ji ve své blízkosti, protože to je asi nejbližší člověk, ty děti jsou mnohdy bez internetu. Myslím si, že v té době docházelo i k omezování sociálních služeb a i sociálně právní ochrana byla nějakým způsobem omezená a vím, jak obtížné pro nás ze zařízení je třeba teď kontaktovat sociální pracovníky na OSPODech. Takže já bych dětem řekla té nejbližší osobě, sdělte, co vás trápí, kde máte pocit, že jsou vaše práva porušovány, a určitě vás dovede na správné místo. Moc krát děkuju. Broňo, máš ještě chuť něco doplnit? Nebo i Monika? Mně ještě napadá určitě podpořit to, že zamyslet se nad tím, komu důvěřuju, a říct to komukoli dospělému, protože si myslím, že je důležité také zmínit to, že děti by na tyhle věci neměly být sami a že potřebují podporu a někoho, kdo je provede nebo minimálně nasměruje a s kým budou moct o té situaci mluvit. A při té dnešní příležitosti bych ještě ráda zmínila také právo na bezpečí a na to, že každý máme právo na život v bezpečí a žít svůj život beze strachu, a že to je jedno z důležitých práv a neměli bychom se bát se ozvat, pokud se takto necítíme. A určitě některé organizace, které pracují s dětmi právě třeba z rodin, kde dochází k násilí, tak umí taky poradit s tím, jak vytvořit třeba bezpečnostní plán, jak najít nějaké bezpečné místo. Takže bych chtěla podpořit všechny děti, které řeší třeba i tento problém, aby se nebáli ozvat. Organizace fungují víc i online, byť ne všichni máme právě ty možnosti, ale vím, že se hodně využívají i chatové služby teď, protože pro ty děti to může být zase bezpečnější, nemusí o tom hovořit, takže pokud se nacházím v domácnosti, kde mi hrozí nějaké riziko, tak můžu například chatovat a nikdo to neuslyší, takže to je taky jedna z možností. Já děkuji hrozně moc. Ještě připomínám, že teď už naštěstí během podzimu právě různé sociální služby pro ohrožené děti a rodiny naštěstí nebyly zavřené, tak jako během jara. Paní ministryně práce slyšela na náš apel a právě ty různé podpůrné služby teď během podzimu fungovaly. Stejně tak i nízkoprahové kluby,
pobytová zařízení pro děti a mládež, kde děti také můžou najít nějakou podporu a pomoc. A také samozřejmě v různých oddílech, jako je třeba Junák a různé kroužky. Teď v tom čase, kdy už jsou školy otevřené, tak řada těch kroužků začíná zase fungovat. A podporuji to, co tady zaznělo. Každá blízká osoba, u které cítíte ke bezpečí, tak by se vám měla snažit pomoct, pokud se na ní obrátíte a svěříte se s nějakým trápením, takže určitě to prosím děti dělejte, ať nejste v žádné těžké situaci sami. Děkuji mnohokrát a poprosím o další, už dá se říct předposlední otázku, komentář dětí. Jak můžu pomoct kamarádovi, když mu někdo ubližuje? Děkuji Emilce. My jsme tady už na hodně z toho nějaké odpovědi nabídli. Napadá vás ještě někoho něco, co bychom mohli Emilce vzkázat? Broňa? Já se možná přihlásím ještě o slovo. Napadá mě, co je důležité, je naslouchat, takže vyslechnout si ten příběh, nehodnotit, takže neříkat, ale to je... to není tak hrozný, nebo Ježíši Kriste, to je strašný, ale vyslechnout a zeptat se, co by teď pomohlo, co by teď kamarád, kamarádka, která se cítí v nějaké nesnázi nebo řeší nějaký problém, co by potřebovala, co by jí pomohlo a zkusit jí podpořit nebo provést k tomu, aby mohla najít to, co jí teď pomůže. Ať už je to nějaká osoba, ať už je to nějaké řešení, takže vyslechnout, doprovodit, podpořit a taky jenom bych ještě chtěla říct to, aby si děti zase na svoje zádíčka nebrali do toho baťohu toho moc a neměli pocit, že to jako za toho kamaráda vyřeší, že teda teď já to musím udělat. Je dobré, když potom si už s tím nevím rady, tak zase vyhledat někoho dospělého, kdo nám s tím pomůže. Bezva, já hrozně moc děkuju a věřím, že tady padá spousta užitečných rad, které můžou děti podpořit a nasměrovat je právě na pomoc, když ji potřebují buď pro sebe nebo pro svého kamaráda, takže snad jsme odpověděli i Emilce a máme před sebou poslední otázku, na kterou tady máme teď prostor, tak prosím o ní. Jaká máme my děti práva a kde se o nich můžeme dozvědět? Tak jo, tak můžu poprosit... třeba pana ministra, jestli by měl chuť začít a trošku Denisovi poradit, kde se vlastně děti můžou o svých právech něco dozvědět. Tak práva dětí jsou celá skupina lidských práv. Já jsem zmínil právě úmluvu o právech dětí, je důležitý dokument a třeba právě na ministerstvu oceňujeme skutečně všichni, kdo se podílí vlastně na jejím uvádění v život. Samozřejmě dá se nalézt hodně věcí právě na stránkách Ministerstva práce a sociálních věcí a Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Tam jsou ty první zdroje, ale určitě také třeba se může obrátit i na paní učitelku, která by mohla mu říct, co jsou ty základní práva každého dítěte. Myslím, že i učitelé v tomto jsou vzdělávání, je to součást jejich studia, takže by aspoň ty základní věci jim dětem mohly říci. Já děkuji mnohokrát. Já jenom možná opravdu krátce doplním, že právě ta zmiňovaná úmluva o právech dítěte je ten důležitý dokument, který by bylo fajn, aby vám děti učitelé a třeba i rodiče představili, abyste vlastně svoje práva dobře znali, protože když je dobře znáte, tak pak se třeba můžete i lépe bránit, když by někdo ta vaše práva nenaplňoval nebo práva vašeho kamaráda, kamarádky. Jak už říkal pan ministr, Ministerstvo práce zřizuje web, který se jmenuje přímo právo na dětství.cz, kde můžete najít spoustu užitečných informací. A také se teď v závěru už pomaličku dostáváme k těm kontaktům, které jsme vám chtěli představit a kde právě řadu z toho, co se třeba nevešlo dneska do toho povídání, tak řadu dalších informací najdete. A já bych teď moc poprosila, jestli bychom se na ty závěrečné slajdy mohli podívat. Tak vidíme zatím jenom malé okno, znáš svá práva, tak snad se panu technikovi podaří ho ještě zvětšit.
ale já jenom rychle ta základní práva představím. Takže ta práva zakotvená v úmluvě, práva dětí, jsou tato. Určitě na prvním místě právo na život. Dále právo na vzdělání, to znamená, že všechny děti mají právo na to chodit do školy, dostat tam podporu, cítit se tam bezpečně. A dále máte děti právo na odpočinek a volný čas, máte právo na bezpečí, máte právo vyjádřit se ke všemu, co se vás týká, proto jsme i moc rádi, že hlas dětí zazněl dneska tady a budeme se snažit, aby váš hlas byl slyšet častěji, abyste často dostávali podporu pro to říct, jak se máte, co vás trápí, kde byste potřebovali pomoc. Je to hrozně důležité, aby váš hlas zněl. Takže děkujeme, že jste dneska tady s námi byli. Dalším právem je právo na informace o tom, co je dobré pro vaše zdraví a váš rozvoj. Takže se ptejte, zajímejte se o to, co se vás týká. A také máte právo na to, aby vám právě nikdo neubližoval. Je moc důležité, abyste to věděli. Poprosím další slide. Ten další slide je zase malý, omlouváme se nějaký... Jo, je dobře vidět, tak bezva, tak jenom já ho mám zmenšený. Další slide se týká toho, jak usnadnit dětem návrat do lavic. Uvědomujeme si, že... karanténa nemusela být jednoduchá, ale že pro některé z vás nemusí být ani jednoduché vrátit se teď do školy. Víme, že řada dětí má různé starosti, třeba i úzkosti, spojené právě s návratem zpátky do školy. A tady připomínáme vašim učitelům, že je důležité, aby vás podpořili a dali vám čas, abyste se v té škole mohli zase dobře ustabilizovat a abyste se tam zase zorientovali a zvykli si na ten běžný provoz. Je také důležité, abyste nebyli zbytečně ve stresu a přetěžování, takže moc prosíme vaše paní učitelky, učitele, aby vám dali prostor a podporu a abyste i to, co jste třeba zameškali, měli možnost dohnat postupně a nebyli na to sami. A také doporučujeme školám, aby vás právě učili, jak pracovat s emocemi, třeba i s tím stresem, a aby vám dopřávali hodně prostoru pro pohyb, abyste i v tomhle čase mohli být často venku, ale abyste i ve škole měli místo pro to relaxovat, nějak si odpočinout na chvíli, se třeba oddělit od nějakého hluku ve třídě a nabrat někde v klidu síly. Takže doufáme, že tato doporučení zazní k uším učitelů, paní učitelek, ředitelů, ředitelek. A poprosím ještě jeden slide. A ten se týká toho, kam se právě obracet, když byste pro sebe nebo pro své blízké potřebovali najít pomoc. Tak ten první kontakt je kontakt na linku bezpečí, která právě nabízí telefonickou krizovou pomoc, ale můžete tam i psát mail, chatovat, pokud to pro některé z vás je příjemnější, a můžete se ptát na vše, co vás zajímá, co nějak souvisí s tím, že vy nebo někdo blízký se nachází v nějakém ohrožení, má nějaké trápení, nějakou starost. A další kontakt je na linku důvěry dětského krizového centra, také podobná krizová služba zaměřená speciálně pro vás, pro děti. A dalším kontaktem je linka centra Locika. Locika se zaměřuje na pomoc právě dětem z rodin, které jsou zasažené nějakým násilím, ať už mezi rodiči navzájem, nebo i násilím bohužel v některých případech i od rodičů směrem k dětem, takže určitě se můžete obracet i na Lociku, anebo také na organizaci, která se jmenuje Nevypust duši a která se snaží právě upozorňovat na to, že o duševní zdraví dětí a mladých lidí je potřeba pečovat a snaží se také učitelům nabízet různé podpory a vzdělávání, aby oni mohli být dobrým průvodcem dětí v té oblasti péče o jejich duševní zdraví. Takže určitě doporučujeme i kontakt na Nevypust duši. Tak a teď jsme už v samotném závěru našeho dnešního setkání. Já bych chtěla moc poděkovat všem dětem, které se zapojili do naší výzvy a posílali své otázky, své komentáře. A děkuju Základní škole Poznávání z Prahy, děkuju dětem z 18. základní školy v Mostě v severních Čechách, děkuju také dětem ze Základní školy Velké Hamry, a děkuji také dětem ze Základní školy ve Velvarech
a dětem ze základní školy na Líši. Děkujeme moc vám a vy, kteří jste se třeba dnes nedostali přímo do té naší debaty, protože těch video otázek a komentářů přišlo hodně a my jsme za to strašně rádi, tak věřte, že všechny vaše vzkazy, ale třeba i doporučení, co příště dělat jinak, aby vám dětem bylo dobře, i třeba v nějakých časech karantény, tak všechny vaše vzkazy předáme těm dospělákům, kteří mají za úkol starat se o to, aby se vám tady žilo dobře. Takže děkuji moc dětem, děkuji moc učitelům a učitelkám, kteří nechali jejich hlas zaznít a pomohli dětem ty videovzkazy natočit. A obrovské díky všem vám, kdo jste dnes tady vystupovali v roli panelistů a panelistek. Děkuji srdečně panu ministrovi Tomáši Petříčkovi. Děkuji moc za pozvání a bylo mi ctí a potěšením. Děkujeme moc a zdravíme i vašeho syna, který velmi příkladně spolupracoval s vámi na tom, abyste tuhle diskuzi s námi mohl vést. Takže mějte se moc hezky, buďte zdrav, děkujeme. Dále děkuju Broně Marvanové Vargové z organizace ROSA, že tady s námi byla. Moc děkuju za pozvání, zdravím všechny děti a přeju, aby bylo zdravě a bezpečně. Děkuju mnohokrát. Děkuju také Tereze Jandové z dětského domova v Korkyni. Já taky děkuju a věřím, že spolu to zvládneme. A v závěru moc děkuji také paní učitelce Monice Kuklové, že našla čas a utekla z výuky a byla tady s námi. Já moc děkuji za pozvání, bylo mi ctí a snad už bude líp. Moc krát děkuji. Děkuji taky já za Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání a za Vládní výbor pro práva dětí, že jste tady s námi všichni byli. Mějte se moc hezky, buďte všichni zdraví a věříme, že se brzy třeba v podobné formě zase s vámi děti uvidíme. Takže děkuji mnohokrát, mějte se všichni dobře a hezké svátky. Naschledanou.